Takže nazdar, já jsem Alex a já vás tady dneska vítám. Já dneska budu tady splachovat z téhle postavy. Je to postava na S22 a je to 212, takže by nám něco z toho hajzlu mohlo padnout. No, podíváme se. Tak, mám tady už žádnej tam tady nemám, takže něco koupíme. Dobrý, to by šlo. A hodíme to tam. No co teď? Co teď? Myslíte, že nám něco padne? Ježíš, co to je za buk? Padne to sem určitě. No, tak jdeme na to. On je to epic! Ať není naštěstí. Yes! Padl epic! No, aspoň na to všechno, tak je to lepší než tyhle rukavičky asi o trochu. Se mi trošku kleslo brnění, ale zase budu mít všechny atributy, no tak to je super. Můžeme si hned rovnou zkusit podzemko. Stará duše, půlka a 15x15, 5 přání, teda 3x3, sorry. No, tak to dám, nevadí. No nic, já se s váma loučím, já myslím, že ten epic celkem ujde. Na to, že to byla 12 aura, já jsem čekal, že mi padne tak velký hvězdičky. A no, tak to bude vše. Takže já se s vámi loučím. Teď já jsem byl Alex a čau.